Na žádost vás diváků jsme do vysílání zařadili váš oblíbený pořad Cvičme, Tritme. Pořadem vás bude provázet světoznámý tělocvikář balkánského původu Tělan Hejbovič. Tak se milíte, mizní diváci, přelejte do cvičebního a jdeme na to. Nevidím, že by se někdo přelíkal do cvičebního, tak šup cvičky, tílka a jdeme na to. Tělan Hejbovič. Tělan se touží s fanoušky v zákulisí. Opakujte po učiteli. Natáhneme si ruce a hlavu. Zaháváme mamince do televizních obrazovek. Levou ruku protáhneme. Zavrtíme zadečkem. A jeden. Připojte se všichni znovu do televizních obrazovek. I vy v obyvácích, v kuchyních, přecíních, garážích, všude, kde jste. Ano, musíme procvičit hlavu a mozek. Ano, a nastupují další cvičenci. Tělan Hejbovič je zvyklý víc celou Spartakiádu. Ano, nastupují horolezci. Lumpové a zpěvačky. Tak, protažení nahoru, ouško, to už známe tento cvik. A je to vhodné i pro ptactvo, koukám. Lucie, pojď si taky zacvičit.